A začal nám finále A skok, to byla chyba Víti Paráka a za ním Milan Pará, soubou dvoukolek a pozor, tady vidíme Martina Lásku, který už několikrát chyboval a propadl se do zadní části pole, teď si to tady bude muset vyřídit s Milanem Parákem a opět chyba. Přesuneme se dopředu, tady vidíme na první místě Drahoše Hejtmánka a za ní Vít Parák, který už svoji ztrátu dohnal. I tady rozhoduje dobře najetá stopa, jak vidíte, ano, a v této chvíli čistě, no, nebylo to úplně možná nejčistší, ale nejsem rozhodčí, pouze natáčím. A tak Vít se ujal vedení a kdo je na druhé pozici? Drahoš. A na třetí, že už by se dostal Martin Láska se svým vetřelcem. No, vidíte, jak jde vetřelec. Alien Power. V minulých dvou jízdách reklasoval svoje soupeře. Uvidíme nyní, jak bude tlačit na pilu. Teď má před sebou Drahoše Hejtmánka. A slyšíte to sami, Martin na třetím místě. To není tak špatná pozice, vzhledem k tomu, že se jde 8 minut jízdy a opět chyba a nemá, má zpátečku dobře. A tady nám jezdí Milan Parák. A tady nám opět pokračuje Martin Láska. Fischer Petr nám tady krouží s modelem X-Ray M18 Pro. A tady je Víťa Parák z karoserii BPA. A Drahoš. A i tady je tý řídí ze spodu. To jsou oba Parákové a zbytek je potom na tribuně.